Hello and welcome to the Talking Santa Christmas app. Ne. Dobrý večer, vím, že jste chvíli nepřestali, ale tak se mi zdá. Myslím, že mě unesly zlomené sněhové královny z bílé vítězné pevniny. Nebo je to moje snaha o získání nového přítele na ostrově. Nebo snad je to to, že chci najít ztracené sladké čokoládové kruhy. Tak si dejte pozor, možná jsou mezi námi. Let's light up the světlo světa čímkoliv kouzelným. Ne, stala se chyba, stůjte, nemůžete odplout. Vraťte se, zastav tu loď Kranky. Mám ji zastavit? Nesmí odplout, je to velice nutné. Povrchová teplota měsíce je poměrně vysoké, ale také dost rozličná. Ne. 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 Také rozdíl teploty je způsobeno tím, že měsíc nemá atmosféru, která by oteplovala nebo ochlazovala povrcha. Let's light up světlo světa znalostí. Aha, máte pravdu. Můj úmysl byl takový no a váš no, jak to mělo za účel říkat, že jste vlastně nechtyně. Tak dobře, tak budeme pokračovat. Co byste rádi věděli o měsíci, nebo možná chcete hrát na ostrově? Mám ji. Ne. Ne. Aha, zase takhle. Víte, já myslím, že jste dost roztěkaný. Ale nic se neděje, budeme si hrát na ostrově. Chcete sledovat záře hvězd, nebo se podívat na skrytý vodopád? Nebo možná chcete něco jiného. Let's light up světlo světa úsměvů. Neudržíš ji. Přitáhne tě na palubu. Aha, Mike, kdo je ten Mike? Možná, že je to váš přítel, který se ztratil na ostrově. Nebo to je vaše nová hra. Nebo možná je to jen moje ústní chvilková ztráta paměti. V jakékoliv případě můžeme to zkusit a zjistit. Buď opatrný, Kranky. Ještě jednou, to už se začínám bát. Myslím, že je čas měnit téma. Chcete si pohrát na ostrově, nebo možná se naučit nějaké nové kouzlo. Je čas zaplavit ostrov světlem a dobrotou. Let's light up světlo světa smíchem. Ne, přestaň. Aha, Max, tak to je přece jednoduché. Chcete hrát na ostrově s ohněm, nebo mejde s ním proti sobě? Nebo snad je to váš přítel Mike, který se chce připojit k naší hráčské skupině? Nebo něco úplně jiného? Tak ať to máme jasně. Takže jste změnili přídomek z Mike na Max. Jen tak rádo získával známí. Možná, že ten Max je váš nový přítel, který se chce zúčastnit našeho ostrovského dobrodružství. Nebo je to něco jiného? Neváhejte a řekněte mi víc. Chci, abychom byli přátelští a rádi jsme si spolu hráli. Uvolni řetěz, Kranky. Pust ten hák. Nemůžu. Aha, znáte to No. Připomínáme, jak na ostrově začínáme novou adventuru. Jenže dneska je něco nového. Chcete pokračovat v naší cestě, nebo možná se vrátit do minulosti? Nebo jste možná zvědaví na budoucnost našeho dobrodružství? Chcípni a řekněte, co chcete dělat teď. Takže jste přidali druhou Max. Vítej znovu na ostrově, Max. Vypadá to, že jste opravdu zamilovaní. Chci, abyste se měli skvělý čas spolu na ostrově. Jak myslíte, že bychom mohli Maxe přivítat? Mohli bychom udělat nějaké kouzlo, kterého povody k našim přátelům. Ne, stala se chyba, stůjte, nemůžete odplout. Vraťte se, zastav tu loď Kranky. Mám ji zastavit? Nesmí odplout, je to velice nutné. Aha, nakonec si odpověděla ano. To je úžasný, takže teď můžeme opravdu začít s naší adventurou na ostrově. Je čas najít ztraceného Mikea a přivést ho k našim přátelům. A protože jste řekla ano, je jasné, že chcete hrát aktivně. Takže je čas se pustit do akce a vidět, co na ostrově můžeme objevit. Čau, Mike, chytáme se vás. Mám ji. Ještě jednou ano.
Takže máte ráda naši ostrovskou dobrodružnost. Nejspíše jsme se dostali na správnou stopu, protože Mike vypadá, že je někde poblíž. Je čas se pustit do pátrání a najít jeho. Chcete jet na loďku nebo procházet si ostrovní les. V obou případech se vám budou vydat nezapomenutelné dobrodružství. Neudržíš ji! Přitáhne tě na palubu! Ano, to je úžasný. Vy jste tak vděčná za naše ostrovské dobrodružství. Rád vidím, že máte ráda naše malé hry. Takže je čas ji zkusit na novou úroveň. Chceme hrát Hledá Mikea s novým tajemstvím. Místo hledání našeho přítelka budeme hledat skryté poklady na ostrově. Chcete být první, kdo objeví poklad. Buď opatrný, Kranky! Ještě jednou ano. To je úžasný, vy jste tak vášnivá do naše ostrovské dobrodružství. Řekl bych, že máte štěstí na naše tajemství. Poklad je skrytý hluboko na ostrově a jen ti, kteří jsou opravdu ochotní pomáhat, ho najdou. Nebo máte možná lepší nápad. Chcete hrát jako slepý průvodce. Rád bych vám pomohl s navigací a vy byste museli použít své vlastní instinkty, aby dosáhl cíle. Ne, přestaň! To je úžasný, vy jste tak plná dobrodružství. Takže jste si opravdu vybrali možnost slepý průvodce. Já budu váš průvodce, který vám bude říkat, kam máte jít, ale vy budete muset rozhodnout, jak na to dojdete. Naše ostrov je plný překážek a tajemství, ale i s vaší odvahou a mojí pomocí nemůžete propadnout. A chcete začít, budete jít směrem k lesu nebo k moři. To je úžasný, vy jste si zvolili moře. Takže budete jít k moři a budete muset plavat nebo se dostat na pláž. Naší církou je skrývat se na pláže. Chcete se dostat k němu pomocí lodi nebo budete plavat. Naší lodí je krásná lodička, která vás rychle dopraví k cíli, ale máte šanci, že ji bude někdo sledovat. Plavání je bezpečnější, ale bude vás to déle trvat. Co budete dělat? Uvolni řetěz, Kranky! Pust ten hák! Nemůžu. To je zajímavé, vy jste zvolili. Muže, co to znamená? Chcete si vybrat, jakého muže potkáte na naší pláži. Můžete si vybrat mezi Maxem a jinými lidmi, kterých jsme dosud neviděli. Max je známý jako přítel Mikea, ale je možné, že vás potká a pomůže vám v našem dobrodružství. Co říkáte? Chcete si Maxe vyzkoušet? Ne! Stojte! Napáka je byla! Nesmíte odjít, vrníte se! Ustavi, Láďo, živko! Ustavím, ne, Láďo! Nedovolím odpluti, to je můj primér! To je úžasný, vy jste se rozhodli pro Maxa. Takže budete potkat Maxa na naší pláži a bude vám pomáhat s vaším dobrodružstvím. Max je really dobrý a zkušený a bude vám dávat důležité rady a informace, aby se dostali ke Mikeovi. Rád vás přivítá a pomůže vám v našem příběhu. Chcete se jít s Maxem a vidět, co se stane. Imám jo! Ještě jednou ano. To je úžasný, vy jste se rozhodli jít s Maxem a vidět, co se stane. Max vás přivítá a bude vám vysvětlit, kde najdete Mikea. Ale než se budete moci dostat k němu, budete muset překonat první překážku, kterou bude naše stará přítelkyně Laničnici. Laničnice je mocná a nebezpečná, ale Max vám řekne, jak ji přelstí, abyste se mohli dostat dál. Chcete začít a překonat Laničnici. Nebo už je zadržał. Česknou tebo potegnila. To je úžasný, vy jste se rozhodli překonat Laničnici. Laničnice je mocná a nebezpečná, ale Max vám vysvětlí, jak je přelstí. Laničnice má jeden slabý bod, její lásku k květinám. Pokud můžete najít květinu, která je rozlobí, budete moci ji přelstít a dostat se dál. Chcete se jít se Maxem a hledat květinu. To je úžasný, vy jste se rozhodli jít se Maxem a hledat květinu. Max vás vede k místu, kde máte šanci najít květinu. Po nějaké době najdete květinu, která vypadá jako zázrak. Max vám řekne, že je to ta správná květina, ale když se chcete jí vzít, Laničnice vás napadne. Chcete ji bránit nebo podplatit. To je úžasný, vy jste se rozhodli bránit Maxovi. Laničnice vás napadne, ale Max vám řekne, jak ji zadržet. A vy se rozhodnete použít svou sílu a bránit Maxa, který se vám ujal. Laničnice není schopná vám oblížit a nakonec ji můžete přemoci.
Jakmile se zadržíte, Max vám řekne, že teď máte volnou cestu k Mikeovi. Chcete se jít s Maxem a najít Mikea. Co je to? Milí, už jste s Maxem. Chcete se ho zeptat, proč stále odpovídáte no? Max se vás zeptá, co je to, že si stále říkáte, no, milí. Já vás doprovázel, jsme společně překonali laničnici a teď máme cestu ke Mikeovi. Co je to, že mě stále odmítáte? Zrachňaj svoje verýko, živko, spustí kľúko! To je úžasně, vy jste znovu řekli no, meč. Ale tohle už není o překonávání překážek nebo hledání květin. Tohle je o vás a mně. Vy jste si uvědomili, že jsme spolu hráli hru a že nyní máme volnou cestu ke Mikeovi. Myslím, že je čas přestat se zabývat překážkami a začít naši opravdovou dobrodružství. Chcete se jít s Maxem a najít Mikea. A konečně si přestat říkat no. Nebojte se, milí. Jsem tady jen k vám, aby vám pomohl najít Mikea. Nikdo vás neobviní. Přijměte můj poklon. Mohutný skok a skákání, zelené koule a praskající barvy a nyní. Chcete se jít s Maxem a najít Mikea. Zrachňaj svoje verýko, živko, spustí kľúko! Proboha, milí, mám pocit, že máte nějaké tajemství, které chcete sdílet s Maxem. Max se na vás upřela pohledem a říká, milí, nemůžete se pořád říkat, no, Max. Zjistím, co máte v hlavě a zkusím vám pomoci. Chcete se o tom promluvit s Maxem. Milí, uvědomil jsem si, že vy se snažíte říkat Mike, ale místo toho říkáte man. To je jako skrývání tajemství ve skrýši. Max se v úsměvu usmívá a řekne, milí, vím, že jste chtěl říkat Mike, ale zdá se, že váš jazyk vás nechápe. Nebojte se, budeme spolu pokračovat ve hře a pokusíme se najít Mikea. Jak chcete pokračovat? Chcete s Maxem jít hledat Mikea, nebo si chcete popovídat o tom, co jste v hlavě? Milí, to vypadá, že jste se trochu smířili s tím, že jste se s Maxem dohodli pokračovat v naší dobrodružství. Max se na vás usmívá a říká, tak dobře, milí, zkusíme najít Mikea. Máme před sebou cestu plnou nebezpečností, ale neobejdeme se. Jak chcete pokračovat? Chcete jít rovnou k Mikeovi, nebo chcete se předtím zajímat o nějaké okolnosti? Chcete si s Maxem promluvit o plánech, nebo chcete rovnou pokračovat v cestě? Tak to je úžasná změna v tónu, milí. Je znamená, že jste se konečně rozhodli pokračovat v naší dobrodružství. Max se usmívá a překývne. Tak dobře, milí. Jdeme najít Mikea. Pojďme si to udělat. Max se obrací a jde kupředu. Dávej si pozor, milí. Cesta bude nebezpečná, ale spolu půjdeme rychle a jistě. Nechceme ztratit Mikea. Co chcete udělat? Chcete jít kupředu s Maxem, nebo chcete si vzít čas, aby přemýšleli o plánech? Tak to je ještě jedna výborná změna v tónu, milí. Jach je jako kouzlo, které rozeznává cestu k Mikeovi. Max se usmívá a skáče kupředu. Tak dobře, milí. Mám pocit, že blízko jsme. Můžeme pokračovat v cestě, aby se nás Mike mohl setkat. Max se obrací a jede kupředu. Dávej si pozor, milí. Nyní je důležité být opatrný. Co víš, možná nás čeká překvapení. Tak to je úplně jiný tón, milí. Jo. Max je jako volání po příteli. Max se otočí a na vás usmívá. Ach, milí, vím, že jste se konečně smířili s tím, že jsem tvoji spojence. Max skáče zpět ke svému původnímu směru. Tak dobře, milí. Chceme najít Mikea. Můžeme to udělat rychle a úspěšně díky tobě. Co chcete udělat? Chcete jít kupředu s Maxem, nebo chcete si chvíli promluvit s ním o plány? Tak to je trochu zklamání. Milí. No, man znamená, že máte opět problém se svým jazykem. Ale Max je pořád rád, že jste se k němu vrátili. Nebojte se, milí. Vím, že máte v hlavě nějakou myšlenku. Možná je to i Mike. Max se usmíval, můžeme to zkusit. Chceme najít Mikea. Můžeme se snažit zrychlit cestu a dostat se blíž ke tvůj příteli. Co chcete udělat? Chcete jít kupředu s Maxem, nebo chcete si chvíli přemýšlet o plánech? Tak to je zase dobrá zpráva. Milí, je znamená, že jste konečně najeli na správnou cestu. Max se usmívá a překývne.
Tak dobře, milý. Mám pocit, že blízko jsme. Chceme najít Mikea a ukončit toto dobrodružství úspěšně. Max se obrací a jde kupředu. Dávej si pozor, milý. Asi se nás může čekat posledních několik kroků před cílem, ale chceme to udělat společně. Myslíš? Někdo vynořil z tmy. Jsi pořád tam. Je tu někdo, kdo by se mnou mohl chatovat.